Krásný den, zdraví vás Beskydská čarodějnice. Připravila jsem si dneska zase takové malinké povídání na nějaké pro mě většinou zajímavé téma a jak teda zjišťuju z vašich ohlasů, tak i pro vás zajímavé téma. Dneska bych chtěla říct něco o smyslovém vnímání nebo se nad tím minimálně zamyslet a možná to může být přínosem i pro vás, abyste se sami taky zamysleli nad tím, co vlastně všechno ve svém životě vnímáte a jakými smysly a jak fungujete, což vám může být i dost užitečné v mnoha životních situacích a týká se to hodně vnímání našeho těla. Může nám to zlepšit zdraví a jednoznačně nám to taky může zlepšit naši psychiku. Co se týká smyslového vnímání, tak myslím si, že je to něco opravdu zásadního, bez čeho bychom jako lidé nedokázali vůbec žít. My asi už všichni máme nějaké povědomí, jo, jako už děti na základní škole ví, že máme nějakých pět základních smyslů, což je vlastně zrak, čich, chuť, hmat a sluch. Tohle vlastně jsou smysly, které, díky kterým vůbec můžeme tady na této planetě žít a mít představu o vnějším světě, o okolním životě, protože je v našem životě velice rozhodující to, co vnímáme, co vidíme kolem sebe, co slyšíme, co cítíme nosem, co ochutnáváme nebo čeho se můžeme dotknout. Tohle je vlastně naprostý základ našeho života a týká se to toho celkového začlenění do společnosti mezi ostatní lidi. Týká se to mezilidských vztahů, týká se to vlastně přežití a nějakého půdu sebezáchovy. Týká se to jednoznačně nějaké představy, jakou máme o vnějším světě, která vlastně je určitou zpětnou vazbou a už se propojená s naším vnitrem, protože kdybychom očima neviděli to, že tráva je zelená, nebo je modré, kdybychom neviděli tu krásu kolem, tak jakou bychom měli představu, jakým způsobem by se nám utvořila. Stejně tak, když ušima slyšíme nádhernou hudbu nebo různé i nepříjemné zvuky, taky nás to ovlivňuje. To všechno velice úzce souvisí s naší psychikou a s naší nervovou soustavou, takže tohle prostě tvoří naprostý základ. A když se nad tím zamyslíme nějak více do hloubky, tak i tohle způsobuje naši individualitu a odlišnost od ostatního člověka, protože každý vnímá úplně jiným způsobem a každý vnímá jinak. Natož pak lidé, kteří bohužel nebyli obdařeni těmito smysly nebo byli o nějaký tento smysl připraveni, už se tak například narodili díky nějaké vývojové vrozené vadě a tak dále, jo? Co se týká například hluchoněmých nebo slepých. Naopak se říká, že ti, když byli o tento konkrétní smysl připraveni, tak naopak se jednoznačně mnohem více zesilují ty ostatní smysly. Nehledě na to třeba, když si zkusme si představit, jaké smyslové vnímání, jak silné smyslové vnímání mají některá zvířata. Jo? Například třeba, když máme doma psa, tak třeba to, co on všechno dokáže vycítit nosem, jo? Že to si vlastně nedovedeme jako lidé představit, protože on to má úplně jinak. Jo? Zatímco on cítí dalšího psa přes zavřené dveře, zavřené okna a pevné zdi bytu, tak my prostě nevíme, my to necítíme, jo? My tak maximálně ucítíme cigaretový kouř z chodby nebo to, že sousedka vaří zrovna koprovku. Jo, takže i to se hodně liší u každého člověka, liší se to u lidí a u zvířat, takže tohle všechno je, jak už jsem několikrát opakovala, nesmírně důležité pro celý náš život a už se to souvisí s psychikou a nervovou soustavou a s tou představou, jakou máme o světě a vůbec s tím, jakým způsobem tady můžeme na Zemi žít. K tomu ale se váží ještě další smysly. My nemáme jenom pět smyslů. Vědci zjistili, to je zase takové to vědci zjistili, jo. Jednak teda mluví se o šestém smyslu, protože za šestý smysl se považuje intuice.
jo, a teď už jsme doma, jo. Veškeří prostě senzitivní vnímaví lidé, jasnovidci, ti, kteří prostě tak nějak jako ví, tak mají velice dobře vyvinutou tu intuici, protože intuice za intuici je považováno to, že na základě nějakého smyslu, o kterém vlastně jako nevíte nebo není vidět, nepředstavuje ho nějaký orgán tělesný, nevíme, co to vlastně je, je to jako možná nějaká určitá část nervové soustavy nebo mozku, nebo nevíme, tak vlastně na základě toho dokážeme vycítit a vytušit třeba různé budoucí události nebo nebezpečí, nebo navnímat něco, čemu třeba prozatím nerozumíme, ale v zápětí se to teda ukáže jako nějaká skutečná reálná věc, na kterou už díky té naší intuici můžeme být připraveni. Jo, to se týká různých životních situací, jako třeba to, že teď uvedu úplně banální příklad, že máte pocit, že třeba týká se to člověka, kterého jste dlouho neviděli, je to třeba nějaká vaše blízká kamarádka nebo příbuzná, kterou jste třeba neviděli 5 let. No a najednou prostě z ničeho nic, není to tak, že byste na ní denodenně mysleli, vůbec ne, jo? Najednou prostě z ničeho nic máte pocit nějaký zvláštní, kdy ona se vám vlastně vybaví v té mysli, nebo kdy nějak jako ji zaregistrujete. No a v zápětí vlastně zjistíte, že vám telefonuje, nebo vám napsala SMSku, nebo ji potkáte na ulici, nebo vám zazvoní doma u dveří. Což vlastně je něco, co není běžné, protože jsem teda zdůraznila na tomto příkladu, že jste ji neviděli 5 let, že jste vůbec nebyli v žádném kontaktu, že nebylo běžné, že by vám psala 3x denně. Ale ta intuice, ten pocit vlastně tam nějak proběhl, no a v zápětí se vlastně ukázalo, tak jak to člověk, očima jste ji neviděli, ušima jste neslyšeli, že by zrovna šla nebo chystala se zvonit, jo, na chodbě, asi jste ji taky neochutnali, nemohli jste se jí dotknout, dokud nepřišla, takže těch 5 základních smyslů jako vynecháme. Takže on to asi bude trošku jiný smysl, že? Bude to právě ta intuice, ten 6. smysl, kdy prostě vám to najednou přijde a najednou víte. Já jsem tomu, protože jsem taky takové různé jako příhody životní a pocity mívala a říkala jsem tomu SMSky do hlavy. Není to SMSka do telefonu, kdy prostě vám přijde SMSka a vy se podíváte a zjistíte, aha, jo, píše mi kamarád, něco potřebuje, ale je to SMSka přímo do hlavy, kdy vám prostě prostě najednou vám tam střelí nějaký obrázek nebo nějaká informace a vy už ji prostě víte. Jo, ať už se to vlastně týká kohokoliv nebo čehokoliv, možná si můžete sami u sebe vypozorovat nebo všimnout, že každý to má samozřejmě jinak. Jo? To je další věc. Souvisí to taky se sny. Když se nám o někom zdá, koho jsme dlouho neviděli, tak ho třeba druhý den potkáme. Někomu se to takto pravidelně stává. I další věci, protože ve snech právě v té REM spánkové fázi jsme velice nastartováni k tomu, abychom čerpali ty informace z toho podvědomí a z toho nevědomí a prostě Bůh ví odkud, aby k nám ty informace přicházely, aby se zvědomovaly něco, co prostě si vůbec nemáme jak uvědomit, co nevíme, jo? Co nevidíme, neslyšíme, nevycítíme to nosem, už vůbec ne, nedokážeme to racionálně odhadovat a předvídat. Jo, takže tohle prostě může přijít ve snech a v zápětí se nám pak ukáže, že to byla pravda, protože se s tím setkáme, jsme s tím konfrontováni právě třeba ten následující den, může to být nějaká zpráva, jo, nebo třeba někdo jde žádat o práci, neví, jak to dopadne, neví, jestli se správně rozhodl v nějaké konkrétní situaci, nebo se to týká i varování před nebezpečím a tak dále a prostě najednou vám něco přijde, nějaké znamení, nějaká informace a vy prostě nějak jako víte. Jo, a díky tomu se dokážete buď na nějakou nepříjemnou zprávu připravit, nebo dokážete mnohému zabránit, dokážete správně se rozhodnout. A je to takový, jako někdy člověk přemýšlí, jako proč to teda má vědět předem, jo, že když to nedokáže změnit, nebo nemůže změnit, jo, záleží o jakou informací jde, ale často jsou to takové jako bezděčné drobnosti, které tak nějak jako vnímáme. Mně se třeba pravidelně stává, o to se teda podělím,
Když jdu venku někde městem po ulici a zahlédnu někoho v davu, někoho, koho bych tam jako běžně nečekala, tak mi okamžitě naskočí ta informace a zpráva o tom člověku, jo, ale já v zápěti zjistím, že to není on, jo, je to pouze někdo, kdo mi toho člověka připomene, ale já už vím, že tohle je znamení, které mi ukáže, že v zápěti asi třeba do 10 minut toho člověka skutečně potkám. Už pak reálně, jo, že vlastně je to takové to předem, jo, kdy máte pocit třeba, že tamhle je, no, fakt třeba nějaká ta kamarádka, kterou jsem neviděla 5 let, jo, najednou ji uvidím na ulici a říkám si, je, to je ona, musím za ní jít, pak zjistím, že je to úplně cizí paní, jo, ale v zápětí, když se otočím, tak bum, a ona tam prostě třeba stojí a kupuje si zmrzlinu a opravdu tam je, jo, tohle se mi stalo už mnohokrát a stalo se mi to s mnoha lidma a spousta dalších příkladů, jo, to jsou jenom takové jako možnosti, které my máme. Klidně mi napište a podělte se, jaké vy máte zkušenosti s intuicí a co jste se dozvěděli předem. Jo, teď nemluvím přímo o nějakých vyloženě jasnovidných schopnostech, kdy dokážeme předurčit nějakou závažnou budoucí událost nebo o věšteckých snech, o jakých jsem třeba mluvila v jiném videu, ale mám na mysli takové ty drobné kraťounké zprávičky nebo pocity, kdy najednou se něco dozvíme a navnímáme, aniž by vlastně jsme to reálně skutečně viděli. My to prostě nějak vnitřně cítíme. Jo, stejně tak, jako můžeme vnitřně vycítit energii druhého člověka, jeho náladu, jeho rozpoložení, dokážeme navnímat takové to zásadní, to vnímání těch emocí druhých lidí a těch nálad toho prostředí, takovou tu celkovou energii. Někdo vnímá a cítí auru toho člověka, jo? S tím mám taky své zkušenosti. Auru nevidím přímo, že by jsem zřetelně očima a jasně viděla, že kolem toho člověka září nějaká prostě rudá barva, červená, že si mám dávat pozor, protože každou chvíli vybuchne vzteky a hodí po mě židli. Ne, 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 takhle to není, jo? Já to prostě vnímám jinak, jo? Že mě tam ta barva prostě, nebo taková ta nálada, energie toho člověka naskočí tak nějak vnitřně. No, takže to by byl ten 6. smysl. Ale ještě jsem chtěla zmínit 7. smysl. Někdy se píše o něm jako 8. smyslu, těžko říct, protože těch smyslů si můžeme navymýšlet, kdo ví kolik. Ale je to velice zajímavé, já jsem poměrně nedávno o tom psala článek, říká se tomu interocepce. A to si myslím, že je docela důležité, abych řekla, abyste si taky jako, nebo abychom si my lidé jako naučili se toto si uvědomovat, protože to nám může pomoct opravdu s naším duševním i fyzickým zdravím. A to i v tom smyslu, že dokáže to jako zabránit nějakým jako průšvihům, jo? Emočnímu zhroucení, syndromu vyhoření, tomu, že třeba vybuchneme nebo že onemocníme. Je to velice těžké, protože v dnešní uspěchané době zvlášť lidé, kteří tak nějak jako žijí příliš rychle, jsou přesyceni tou chemií, zobou prášky jako lentilky jenom proto, aby se cítili dobře, aby něco nebolelo, aby prostě potlačili veškeré příznaky nějakého svého nepohodlí a jedou na výkon a říkají si, ne, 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 já si teď vezmu 2 brufeny, protože musím, já musím jít do té práce, i když je mi zle, i když mám bolesti, jo, nebo vlastně takové to, taková ta nepozornost vůči tomu našemu vnitřnímu tělu, ta interocepce je, abych to vysvětlila, je to vnímavost vůči tomu, co máme uvnitř, vůči fungování našich orgánů, vůči fungování našich buněk, naší nervové soustavy zejména. Jo, není to jenom o tom, jak se cítíme, jako to se velice úzce pojí třeba s pojmy, jako je biofeedback nebo mindfulness. Určitě víte, co to je, pokud ne, tak si to vyhledejte. Je to zkrátka všímavost vůči vlastnímu tělu a odpověď těla na nějaké neuvědomělé úrovni, protože málo kdo si uvědomuje, nehledě na to, že asi těžko budeme jako přesně vědět a rozumět tomu, že právě se mi přelévá krev z levé komory někde prostě, jo, nebo teď prostě přesně mi tam ty neurony běží tím směrem a mají to takhle, ne, jako úplně tak, až tak úplně teda ne, ale spíše jde o ty projevy. Většinou člověk, když mu něco je, což vždy se nejprve projeví na nějaké duševní a emoční úrovni,
Jo, to se dneska ví, zase se to velice už se pojí s psychosomatikou, protože víme, že než člověk fyzicky onemocní, tak prostě dojde k nějaké nerovnováze v tom těle, nějaké, nebo k nějaké nákaze, že jo, ale prostě je to zásah nějaké nejprve do psychiky, oslabení té psychiky, té celkové odolnosti toho těla. Pak mu vypoví imunitní systém a už se začne projevovat nějaká fyzická nemoc, ať už potom jde o cokoliv, nebo jako následek třeba nějakého dlouhodobého přetížení nebo stresu. No tak vlastně důležité je zaregistrovat to předem a všimnout si toho, protože to my neumíme. My většinou zjistíme, většina z nás tedy alespoň, že se něco děje, až když je nám hodně špatně. Až když cítíme, že opravdu to tělo už nás zastaví, jo? Že už neuděláme ani krok, že máme zimnici, že máme horečku, nebo že máme bolesti, nebo cokoliv. Protože my zaprvé takové ty drobné předchozí příznaky, my je buď vůbec nevnímáme, anebo je zcela přehlížíme. Protože přesně jedeme nic, vůbec nic mi není, vůbec mě to nezajímá, jedu dál, protože musím tohle, musím dojet tam a tam, musím nakoupit, musím vyzvednout dceru ze školky. A tam na mě čeká šéf, to není hotové, tam jdu na pivo, tam jdu na fotbal, prostě cokoliv, jo. A nezajímá mě to, jo, jako lidi žijou prostě přesně tím svým způsobem, jako já tady nenabádám nikoho k tomu, aby jsme se stali nějakými hypochondry, aby jsme si řekli Ježíši Kriste, jo. Tady moje uvnitř mé levé ruky se něco děje, tak pozor, jo, něco přijde. Ne, tohle jsem neměla na mysli. Měla jsem na mysli takovou tu základní vnímavost vůči našemu tělu, abychom rozpoznali, jak se v dané chvíli cítíme a co se s naším tělem děje. A jak říkám, začíná to psychikou a emocemi. Potkáme nějakého člověka a jo, nebo třeba běžně v práci. Může tam být, můžeme narážet na nepříjemnou situaci, na kolegyni třeba, která se po nás vozí, na nějaké nepříjemnosti, my prostě jdeme do té práce už s tím staženým žaludkem, jo, nebo máme obavu, zda zvládneme ten konkrétní úkol, nebo třeba v podstatě při kontaktu s konkrétním člověkem najednou zjistíme, že tady v oblasti žaludku cítíme něco zvláštního, nějaký tlak, jo, nebo nějakou úzkost, jo. A spousta těchto věcí se opravdu dá zaregistrovat, rozklíčit a řešit, především řešit. Jo? Neříkám utíkat před problémy, ale jako jedna možnost je vyhýbat se situacím, které nebo lidem, které v nás, kteří v nás vyvolávají nějaké opravdu nepříjemné pocity. Druhá věc je samozřejmě přijít na to, co se děje a proč, nějakým způsobem s tím pracovat, rozklíčit to a potom se umět tomu postavit, smířit se s tím, vyřešit to, jo? Tak abychom to necítili. Jo? To, že se to bude neustále dít a nabalovat a že někdo už půjde do práce se staženým žaludkem a bolestmi hlavy, nebo že bude často nemocný, protože to tělo říká, že to jako úplně není dobře, že se v té práci necítí dobře, že tam je špatný kolektiv, nebo že se vyčerpává, tak je to všechno špatně. Jo, tohle samozřejmě můžeme říct na druhou stranu, že co jako nám zbývá, když musíme živit rodinu, samozřejmě někdo by řekl, práce mě nebaví, nechodím tam rád, jsem vyčerpaný, jsem unavený, je tam strašně blbý kolektiv, vozí se po mně kolegyně, vozí se po mně šéf, vlastně mi to vůbec nic nepřináší, chodím domů totálně vyčerpaný, jo, a tak dále, spousta problémů, ale já tam chodit musím, protože je to jediná práce, kterou mám, protože musím živit rodinu. No, jenomže prostě takhle to dělejte pořád a potom prostě co se stane? Potom najednou bum a už do té práce prostě nepůjdete. Jo, to je úplně jednoduché vlastně. No, protože jste zaprvé jste jednak potlačovali ty příznaky, nechtěli jste je vidět, anebo jste je třeba ani nevnímali, jo, protože prostě přijdete z práce, jdete do hospody, pátek, sobota, opijete se, abyste nevnímali, že vás to nebaví, že jste unavení, že já nevím co všechno, jo, že vás to životě nenaplňuje, otupíte to všechno, v pondělí jedete znova, ale prostě takhle pořád dokola, jak dlouho je to únosné. No a tak dále. Takže to je takové, to jsem třeba uvedla jako příklad, protože si myslím, že to je jako téma jako spousty lidí tady tohle konkrétně, jo. Je to prostě něco, prostě pocit, že ve svém životě děláme něco, co nechceme, co nás nebaví, co nás nenaplňuje, co máme pocit, že dělat musíme, protože by to byl průšvih, protože by jsme neuživili rodinu, protože by jsme nezaplatili účty, protože by jsme v něčem selhali. Nevím, nebo protože někdo na nás spoléhá, někdo na nás tlačí, někdo od nás něco očekává. No a potom teda dost často jsou to i kontakty s různými lidmi, se kterými vlastně se ani kontaktovat nechceme. Jo, že si s nima nerozumíme,
Je tam třeba nějaké, jsou tam kromě toho neporozumění, tam může být taková ta základní nesympatie, nebo zjistíte, že ten člověk je na úplně jiné jako intelektuální nebo energetické úrovni než vy a že si s ním nemáte co říct, že vás vlastně že vás to vyčerpává. Obzvláště třeba hodně citliví lidé mají problém vůbec pracovat v nějakém korporátu nebo v nějaké velké společnosti, kde těch lidí je strašně moc. Já osobně jsem velice ráda, že pracuji z domu, protože si myslím, že kdybych pracovala v nějaké velké, obrovské kanceláři, kdybych měla pro sebe malou kukaň a vedle po mé levici a pravici by seděli další lidé a kolem mě by nás dohromady bylo asi 20 nebo 30 a všichni by jako mluvili a řešili, pracovali a já bych jako vnímala, co se jim děje v té hlavě a co všecko se tam jako řeší, tak já věřím, že bych byla tak mentálně vyřízená po tom jednom dnu, že jako nevím, že bych asi pak musela strávit měsíc v divočině na samotě, abych se z toho zpamatovala. No, takže já věřím, že třeba někteří z vás mají jako podobné pocity jako já. Takže buďme vnímaví ke svému vlastnímu tělu a uvědomujme si, v jakých situacích se cítíme dobře, kdy a kde je nám dobře, co nás bolí, co nás nebolí, jak se vlastně jak se cítíme ráno, jak se cítíme v poledne, jak se cítíme večer, tak nějak jako, aby to bylo takové jako podobně, jako když si automaticky myjeme zuby, tak abychom si uvědomovali, co se vlastně v nás děje a co všechno vnímáme. Protože opravdu ta vnímavost, to smyslové vnímání je důležité pro celý náš život. Takže toto bylo dnešní téma, buďte vnímaví ke svému tělu, ke své duši, abyste mohli lépe a kvalitněji žít. Mějte se moc krásně.